Na swojej kulturní večere. Já vás budu trošku navigovat, po schodech půjdete sami, potom přijdete sem ke mně a my vám tady budeme rozdávat takové informační kartičky, protože autoři dnešní výtvarné akce, fotografové Kratochvíl a Eliška, nenechali nic náhodě a nechali vytisknout takový propagační leták, který vám radí, abyste si provedli tyto fotky a potom se soustředili tady u té parašutistické, v tom parašutistickém koutku, kde bude probíhat baletní akce divadla hluchoněmých S.I. Každý si vemte, kde pak mám kolegyni? Slibujeme vám hezký večer, na rozdíl od počasí, od oblohy, ale říká se, jaká doba, taková obloha. Je už konec září, pravda, léto končí. Přehánky máme dneska za sebou, čekáme hezké počasí. Hlásili z našich letišť, že přehánky budou až po našem představení, je to objednané. Tady v prostoru, v tom bílém prostoru, prosím vás, kdybyste mohli diváci, co stojíte u té malé zítky, několik kroků kousek dozadu a ti větší se skrčí a ti menší se natáčí.